všechno byly holky z naší školky senzační. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý? Co další dívčí show? Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně Prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají v žákovský naše lásky? Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Táhle nám napad nás a začalo další dívčí show. Na Gimplu bez Vašárka, třída Klárka, Táňa jak sen. A taky jsem zajenka, v podkolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku, postavičku měli ham ham. No prostě prýma štace, inspirace k maturám.